Dobrý den a ahoj, je tady opět nový Foodcast a s ním já jako podaný a taky můj parťák, kolega David Sobišek. Ahoj Davide. Čau Kubo. Ten dnešní díl bude hodně o reprezentaci Ačkový a samozřejmě i 21, ale nejen to, protože se mrkneme i na přestupy. A to jak v zahraničí, tak i lehce v české lize. Vidí Davide? Jo. A bylo jich už docela dost. Určitě. Dneska je pondělí. Kluby ve Fortuna lize začínaly s přípravou některý a taky s oznamováním nových posil. Ne, že by se to nedělo v předchozích dnech, ale nebylo to tak hojný asi, jak to můžeme očekávat v následujících dnech a týdnech. Je to moje takový oblíbená část sezóny. Mám hrozně rád off-season a vůbec celkově ty změny v kádrech. Ať se jedná o přestupy, ať se jedná o hostování, případně i zkoušky, třeba v Olomouci mají útočníka na zkoušku. Takže jsem zvědavý, jak to nakonec všechno dopadne. Máme plus minus měsíc do začátku ligy, takže konečně se začne něco dít. Takový zbrojení teďka bych to nazval. Koneční přípravy, to je nechutný. Každý to nějak zanalizoval, tu sezonu. Někdo samozřejmě, protože měl dobrý výkony, tak ten klub opustil a teďka právě najít tu náhradu, samozřejmě nejčastěji jako za zlomek té ceny, aby ti něco zbylo. Tam si myslím, že se ukáže jako to největší know-how a ta alchymie právě těch sportovních ředitelů nebo sportovních manažerů, jak to mají nakoukaný a jak jsou prostě dobrý. Jo, přesně tak. Můžeme na aktuality. Vykopni. Vykopávám. To se nám to teďka náhodou krásně provázalo, protože jsme řešili sportovní ředitele a sportovní manažery. A první aktualita. Honza Podroužek nastupuje do Českých Budějovic do pro něj nové role sportovní manažer. Já jsem to už hodně četl na Twitteru, kde právě jako lidi to různě jako glosovali, že teď má možnost ukázat ty všechny rady, které za ty roky v té novinařině, sportovní novinařině dal těm klubům, tak jestli to jako podle něj může a bude fungovat. Což já se na to teda hrozně těším, zároveň to Honzovi přeju, protože ono už se to nějakou dobu samozřejmě proslýchalo a my s Podrym chodíme hrát ve čtvrtek takový fotbálky občas, novinářský, takže jakmile já jsem se to dozvěděl, tak jsem ho okamžitě v kabině s tím samozřejmě konfrontoval. Nic neschovával, šel z kůží na trh, řekl mi teda, že tady nějaký to jednání už docela dlouhou dobu je a byl jsem tak zvědavý, jestli to teda vlastně jako klapne, dopadne. A podle všeho to vypadá, že to teda nejspíš klapne a Podry bude sportovní manažer Českých Budějovic. Je to tak, nebude asi sportovní ředitel, tak jak se to prezentovalo, majitel pan Koubek tu jeho roli trochu upravil. Co se bude v zásadě měnit, to asi ví jenom v Dynamu, ale myslím si, že náplň práce bude taková, jak si dohodli a jsem na něj jako hrozně zvědavej. Četl jsem, řekl bych, že i dost negativních komentů, a hodně lidí se nad tím pozastavovalo, já ti člověče nevím. Já si myslím, že to nebude vůbec žádný propadák, to jeho angažmá na jihu Čech, je to patriot, bude mít nějakou vizi, mluvil s trenérama, otázka je samozřejmě ještě finance, jaký možnosti bude mít, má tam být nějaký pětiletý horizont, kdyby se měli dostat tam, kam si teďko řekli. A čekám, že to bude. We are the champions. Možná třeba i evropský pohár tam může být, jako kvalifikace. Tak jako bylo by úzkoprsí to tam někde v nějaký vizi, jak říkáš, v horizontu x let jako nemít, že jo? To, jo. Jestli se tomu přiblížíš nebo ne, to je pak věc druhá, ale tak jako ty vize si myslím, že by jako měly být hodně vysoko, aby se směl kam posouvat a mít tam tu vidinu nějakého toho úspěchu takovýhleho. Přesně tak, ale já si fakt jako nemyslím, že by to měl být jako úplný krok někam jako vedle, totální omyl a foupa a trapas. Vůbec ne. Jak mám Honzu navnímanýho, tak o fotbale ví spoustu věcí, má mraky kontaktů a nemyslím si, že by o hráčích věděl míň než někteří sportovní manažeři, potažmo sportovní ředitelé, kteří jsou teď u kormidla. Nemyslím si to. Viděl jsem ho na druholigových zápasech, třetiligových zápasech, 100% Fortuna ligu taky sledoval na maximum, takže ten přehled bude mít, si myslím, že velmi velký a jediný, kde asi může narazit, tak bude možná nějaký to jako jednání, než se do toho samozřejmě dostaneš,
hrte, co si budeme, ty to znáš. Někteří ti budou chtít určitě s prominutím odrbat v úvodu, jo, jsi zelenáč, tak tady ti naslibujeme něco, pak se to nestane. Takže tohle to bude možná největší úskalí jeho, ale o tom povědomí o fotbale, tam nemám vůbec jako pochyb u něj. Podepisuju, já to jako cítím stejně, jak jsme se vždycky s Podrym bavili už i dřív, tak já musím říct, jako ty jeho názory mě se vždycky líbily, protože měl jako dobře vyargumentovaný. Jo? Nebylo to nějaký jako plácnutí do větru, ale fakt ti řekl, ale já si myslím tohle a tohle. A jako hlavně, já neříkám, že to musela být úplně jako pravda, protože samozřejmě tady v těch věcech potom, když ty hráče přivádíš do toho týmu, tak těch aspektů, který se jako můžou stát, nebo který tam jsou, kdy ten přestup nemusí vyjít, tak jich je víc. Jo. Tam už je to potom na tobě, u čeho si jako určíš priority a fakt ty hráče mít jako nakoukaný, nasledovaný, sednout do auta, klidně si s tím hráčem jet promluvit, v podstatě jako zjistit, jak na tom je, jaký má ty jeho ambice a i si vyzjistit nějaký info kolem klidně od spoluhráčů a tak, což si myslím, že zrovna v tomhle třeba Podry může mít jako slušnou průpravu, vzhledem tomu, že byl sportovní novinář. Takže jak říkáš, já si myslím, že náboje má. Těším se na to, budu ho samozřejmě sledovat o to víc. Myslím si, že pro něj, jak on to řekl, že to je pro něj v podstatě takový jako splněný sen, že k tomuhle vlastně směřoval a ty cesty k téhle práci jsou jako různý, protože nikdo neví do školu a řekne si, hele, tak já budu sportovní manažer klubu a teď budeš jako na to studovat a jenom se někde ptát. Jako tady tohle to není taková ta jako jednoznačná cesta. Já, vidíš ty různý sportovní manažery a ředitele, který se taky tomu dostanou různě oklikou, ale je to fakt o tom zvládnout, sbírat ty informace, dát dobře vyhodnocovat. Byl jsi ve fotbalové kabině, nechci jakoby vlastně v tuhle chvíli odsoudit Honzu, že jde z role novináře dělat sportovního manažera, protože na to nemá něco, nějaký takový argumenty jsem taky jako četl, teď jako vůbec ty lidi třeba neví, ale co má jako hráč bývalej, který skončí kariéru, jaký on má skilly pro to, aby mohl dělat sportovní ředitele? No, já právě jako, proto říkám, ne, že to taky jako nevnímám. Moc větší, jako že to hrál, OK, ale kolikrát ty mi můžeš i potvrdit, že ty hráči ví o fotbale s prominutím jako prd, nebo málo, ne tolik třeba, co on v tuhle tu chvíli, ale jenom protože to hráli, tak jsou automaticky lepší variantou. Já jsem vlastně jako naopak rád, že tady spadla možná nějaká zeď, že dostal šanci úplně jiný člověk, protože co si budem, tady je rybníček, furt se tady točí lidi, ať jsou to na trenérských postech, ať jsou to v první, druhý lize, dostaneš jednou smlouvu, tak z toho kolotoče nevypadneš, nebo sportovní ředitelé jsou plus minus jako stejný a málo kdy dostane čuchnout někdo jako nevokoukanej od jiného fochu. V Americe třeba takhle vytáhli dva extrémně mladí generální manažery, Cal Dubas v Torontu, bylo mu podle mě 27 let, když šel dělat asistenta, teďko mu je 33 a už byl jako hlavní generální manažer. John Chajka, ten dělal zase data, dostal šanci v Arizoně, tam ty koule na to jako mají a mně se to líbí, že to jako zkusej, může to něco přinést, nemusí, ale když nic neskusíš, tak jako nemůžeš nic získat a budeš si pořád plácat tamhle 13. 14. flag. Nevím, no. Moneyball, vem si Moneyball film. Jako cítím z toho, Davide, že teďka jako taky potom pokoukáváš, jaký klub byl teda tvůj vysněný, ty jsi patriot, jakýho klubu? Ne, já jsem to říkal v nějakých jako rozhovorech, když se mnou omylem někdo udělal, tak pro mě to je vlastně něco podobného jako pro Honzu asi, takový jako sen, že bych si to jako někdy chtěl jako zkusit. A s těma sportovníma ředitelama občas třeba mluvíš a zjišťuješ, jako, že teď to zní jako debilně, jo, ale že o tom fotbale nevíš jako míň, možná třeba i někdy víc. Až jsou jako překvapení, jako ty, kolik toho ty jako určitě, víc. Jako ty jo. Nedělej si ze mě srandu. Ne, fakt, jako, ne. Ale hrál jsi fotbalového manažera? Jo, ježišmarja. Tak kolik máš titulů jako Champions League třeba? Ne, tak to jsem nepočítal. Já hrál jo. Arsenal, taky jsme byli čtvrtý. Ne, ale je to tak, jako fakt mám radost, že se tady něco jako zbořilo a může se to nastartovat a otevřít se dveře i pro další lidi, nemyslím novináře, ale jako pojďme do toho dát nějaký svěží vítr a trochu to rozhejbat. Jako ty lidi tady u Kormidla byli hrozně dlouho, dovedli to takhle nějak, fajn,
Ale pojďme zkusit něco jiného. Já, ne, mu fandím, jako, já mu fandím. Jo, já taky, a právě, jak jsem říkal, prostě teďka může ukázat, že ty, když to řeknu jako blbě rady, který měl, nebo nějaký připomínky k určitým krokům, takže teď to prostě zvládne dělat, já nechci říkat jako jinak, nebo líp, ale za mě správně. Jo? V tomto případě správně, takže držíme palce, ukaž se, a samozřejmě, že to nebude klapat, tak tě ve studiu posekáme. Jsme o něj přišli asi na fotbalky. Ne, Podry bude chodit dál, jo? Tak se musí zase držet v shapeu. Navíc on samozřejmě i ty informace čerpal jako do jistý míry od nás, že jo? Co nej, zvědavej. A má hlavně kámoše na telefonu, který mu samozřejmě vždycky jako dobře poradí. Další. Mám tady Viktoria Žižkov, což je odtud nedaleko tady z Fortuny. My jsme jednou nebo dvakrát se byli podívat právě, protože nám to vyšlo po natáčení. Tak jsme se šli mrknout na Viktorku a Viktorka postoupila ze třetí ligy do druhé. Byl jsem tam v sobotu, fakt krásný dopoledne, mraky lidí. Přišel jsem... 2700 něco bylo. 2747 možná. Přijel jsem na 10., protože jsem předtím ještě daboval. Nás v redakci zaparkuju a říkám, ty krávo, co se tady děje? Všude fronty, jako neskutečný. Měl jsem z toho fakt dobrý pocit, počasí vyšlo, bylo moc hezky. A přišel jsem tam, já si nemůžu pomoct, já ten stadion mám rád. Už jako dlouhodobě, fakt jsem na něj chodil, když mi bylo, tyjo, kolik, 12 třeba. To si vlastně možná trošku odpovídám na tu otázku, která padla před chvilkou, že jo? Který ten tým, kdyby si měl dostat nějakou nabídku, tak by to byla třeba Viktorka Žižkov. Je, když to asi jako takhle nejde určit, ale prostě mám ten klub nějakým způsobem rád, i když měl prostě škraloupy, jo, víme, pan Horník a teda z tady ty aféry známe, ale mně ten stadionek přijde strašně sympatický, já se tam vždycky připadám, jak někde v Anglii, všude ty baráky okolo, přijedeš, ani nevíš, že tam nějaký stadion jako je malej, prostě už se změnil za tu dobu, co jsem tam začínal chodit. Jednou jsem si na něm, možná i víckrát, ale jednou to mám v hlavě, v paměti přátelák s Parmou, to prostě nevymažeš, tak na něj mám prostě krásné vzpomínky a Viktorku mám prostě rád, takže jsem tam seděl a tlačil jsem ji do druhé ligy. Jo, a má to svý kouzlo ten staďák. I když tam teďka přijdu jako fanda, tak já nevím, nemůžu říct, že jsem jako nebyl jsem jako doma, jako super. Ale jako protože jsem tam samozřejmě nikdy nehrál jako za Žižkov, ale jako cítí se tam prostě dobře, je to takový už nevím úplně, jak bych to přesně popsal, ale něco, kde přijdeš a víš, že tam jsi tak nějak jako vítanej a víš, co od toho očekávat, no. Ne, jako fakt přál jsem jim to. Nakonec suverénní výkon v prvním poločase, jako dominantní. Říkal jsem si, tyjo, doufal jsem, no, věřil jsem, že Žižkov postoupí, ale že to bude takovýmhle rozdílem. To nebyla jedna třída, to byly dvě, možná i tři třídy, hlavně ten první poločas, jako fakt skvělý odzadu, rozehrávka, skvělá práce asi trenéra Michala Horňáka a dalších v realizáku, ale to mělo hlavu a patu, hezký góly padly. A taky ještě musím dodat, že Viktorka má jako fakt nabouchaný manšaft, který do třetí ligy rozhodně nepatřil. Postoupili, doplněj ho a vůbec bych se nedivil, kdyby hráli vršek druhé ligy. Je jeden z kapitánů, teď nevím, kdo to byl, jestli to byl Radek Walter nebo Igor Sukeník, říkal, že se chtějí pokusit o další postup. Možná to bylo velkohubí, ale líbí se mi to. Ale ten kádr jako není špatný, fakt není špatný. Viděl jsem několik druholigových zápasů v té minulé sezóně a Viktorka se tam nestratí. Hele, rozhodně radost měl i náš minulý host, Tomáš Petrášek, protože i tady samozřejmě ve Fortuně. Hned mi odpovídal na storíčko. Jsou tady fandové Viktorky Žižkov, tak Tomáš tady podepsal jeden dres Viktorky, takže si myslím, že radost byla rozhodně i na jeho straně. No a Viktorka je tam a... To byl jako veselější moment a teďka jeden z takových, já vlastně nevím, jestli smutnějších, prostě ten život fotbalovej tohle to přináší, že člen Viktorie Žižkov ukončil profesionální kariéru. Což jsi tajemnej. Byl Vašek Kadlec. Jo. Já jsem Vencovi psal, jestli by nechtěl ještě přijít, ale Vašek odjel na Dovču hned. Takže já jsem ho samozřejmě zažil ve Spartě, už když tam přišel v 16, takže jsem ho měl hodně nakoukanýho, musím říct, že to pro mě vždycky v tom věku, když mu bylo 16, tak jsem ho jako o to víc sledoval, já jsem byl o něco samozřejmě starší, ale
ten progres, který on tam jako dělal, byl znatelný. A já hodně, hodně vzpomínám, a už jsem to vzpomínal i tady ve Footcastu, na období, kdy on se vracel tehdy z Německa na hostování do Sparty, to bylo nějak jenom na tu půl sezónu. A ty krás, jsem byl úplně mimo, jako ten hrál tak dobře na tréninku, si prostě viděl, že ten kluk strašně těma tréninkama tam vyrost, tou konfrontací s těma hráčima, který prostě jsou o úroveň, minimálně o úroveň vejš než je Česká liga, a ten Vašek tady lítal a v těch zápasech si taky dělal, co chtěl, takže tehdy se mi hrozně líbil, fakt. A hlavně tam jsem si i viděl prostě u toho kluka, když ho vidíš takhle jako odmala, jak postupoval v té Spartě, potom prostě jako byl jeden z hlavních hráčů, že jo, a hrál dobře, ale viděl si zase i ten posun, prostě když ty kluci jdou do toho zahraničí, si něco naučej, a když se vrátil, tak bych řekl, že to byl jako jiný hráč, než když odcházel. Prostě jako komplexnější, ale bohužel pro Vaška tam samozřejmě zdravotní problémy ho nakonec donutili k tomu, že tu kariéru ukončil teď, myslím, že mu je 31, viď? 9-2, ne? No, takže ukončil tu kariéru teď, nicméně stejně si zahrál jako velmi dobrý zápasy v dobrých klubech, za reprezentaci, takže Vašku, gratulace k superové kariéře, ale já si ještě myslím, že si někde jako kopneš, už to nebude profi, ale ten fotbal tě určitě baví, i proto se snažil o ten návrat po té pauze, tak já si myslím, že tě ještě někdy na nějakým trávníku rozhodně uvidíme. Děláš mu místo v Řepči, jo, teďko? Třetím. Nábor. My teďka řešíme, jestli budeme do divize, protože jsme, jak jsem zmiňoval, vyhráli jsme soutěž tenhle rok, tak naši sportovní manažeři už rozjeli nějaká jednání, ale jako já teda nevím, jestli toho chceme hrát. Ne? Já teda vím, že já to hrát nechci, Tomáš Jablonský to taky hrát nechce, ale uvidíme, no, tady tohle to zase, to jsou sny těch našich kluků, který tam ten fotbal dělají, ale jako nechci mě brát, takže pokud to tam jako přihlásej, tak minimálně tu sezonu tam hrát budeme a uvidíme, na co to bude. Jak jsi říkal, Vašek Kadlec, super kariéra, jak by vypadala, kdyby jeho tělo zvládlo jiný kousky, to se bohužel nedozvíme, ale i tak jako klobouk dolů. Vašek Kadlec, bývalý reprezentant, a reprezentace, to bude naše poslední aktualita. Hráli jsme kvalifikační zápas v sobotu na Faerských ostrovech, byli jsme velcí favoriti, hrál se na Umělce, nefoukal vítr a roli favoritů jsme zvládli. Zvítězili jsme nakonec přesvědčivě, začátek zápasu se mi moc líbil, letěli jsme na soupeře. Nepůjčili jsme jim balón. Říkal jsem si, takhle by to mělo vypadat. Nakonec jsme dali i gola relativně brzo v 15. minutě. Láďa Krejčí jak jinak než hlavou. Po spíš tečovaný střele od Adama Hloška na centru. 100% nám hodně pomohl ještě gol do šatny od Vaška Černýho, 44. minuta. Druhý poločas už měl trošičku vlažnější tempíčko, ale Vašek Černý hráč zápasu, 75. skoro jak přes kopírák, obalovačka na zadní, z pravý strany na levačku, hezký gol, druhý v zápase. Já to psal na Twitter, na tuty, jo, že to má. Víš, co dělá prostě, a to je fakt jak stejný jak s Arjen Robbenem. Víš, co udělá, stejně seš tam druhej. Ne, ale a pak zakončení perfektní. 3-0 a dobrý zápas. Ten první gol, tam nám vyšel to, že jsme jako rozehráli roh a oni na to jako nezareagovali. A myslím si, že stejně té pozice za mě jako 100% Adam Hložek střílel, protože za první má dobrou kopací techniku, granát v noze, tak to zkoušel, si myslím, jako hrát prostě prudce na zadní tyč. To, že přišla tahle teč, nám vlastně pomohlo, vzhledem k tomu, že Láďa Krejčí tam byl jako ve slušné pozici, a vzhledem k jeho timingu a výskoku a i tomu úderu nebo té hlavičce, kterou do toho dokázal dát tu razanci, tak jsme šli do vedení. Což kdyby ten zápas v podstatě jako vždycky proti tomu outsiderovi vypadal takhle, tak si myslím, že jako budeme asi spokojený, že jo? Protože samozřejmě tam byly nějaký jako hluší pasáže, ale já nevím, mně to přijde normální, abych teda hlavně ocenil ty Faerské ostrovy, jo? Protože lehce přes 50 000 obyvatel a jako
neměli tam úplně špatný hráče. Jako nebylo to zase, že by si řekl, že by nás měli nějak extra jako proškolovat, ale víš, jak to tady v těch zápasech někdy bývá. Ale pořád si myslím, že ty kluci jako ukázali, že fotbal hrát umějí, a když vidíš z té kvantity, kterou oni nemají velikou, vypadnou ti takovýhle hráči, který samozřejmě pak chodí do těch sousedních zemí sbírat ty zkušenosti, pokud to s tím fotbalem myslí vážně, tak... Mně přišlo taky docela sympatický a líbilo se mi, že i když dostali ten první gól, tak potom na to jako dokázali velmi rychle zareagovat a naši kluci zkoušeli překvapit stejným způsobem, ale Fajřané už tam byli pozorní a pokryli to vlastně jeden na jednoho a tady tu zbraň nám vlastně sebrali. Takže jo, bylo to očekávaný výsledek. Já jsem teda jsem si říkal, že Fajřany možná dají jeden gól, že tam prostě něco bude, nějaká standardka, ale oni neměli ani roh. Byla tam jedna šance, kdy jako mohli asi skórovat, ale myslím, že ta naše obrana byla pozorná. I Holeš se mi líbil, jak jako dokázal ty odražený míče sbírat, takže tam myslím, že jsme byli dobrý. Vyšel nám tip, protože jsme říkali 3 a více gólů, byly přesně 3. Překvapilo tě, že jsme hráli na 2 stopery a ne na 3? Předchozí kvalifikační zápasy jsme hráli na 3. Mě to nějak nepřekvapilo. Mně se celkem vlastně líbilo, že na stoperech byli jak Holeš, tak Krejčí. Protože Jaroslav Šilhavý, jak už je trochu zvykem, tak schytal trochu kritiky za to, že na stoperech hrajou defenzivní záložníci, ale i to je dobře. No, já jsem to teda taky slyšel. Já jsem to vůbec jako nepochopil. Já nevím, jestli to někdo psal, nebo to si někdo to říkal. Ne, jako bylo tam toho jako víc. A já si říkal, počkej, to je právě jako většinou v té záložní řadě jsou ty kreativnější hráči, o něco, který se ještě dokážou v tom prostoru samozřejmě orientovat mnohem líp. A tím, že jako dropneš níž, tak jsem, jak říkáš, protože víš, že asi budeš dobejvat a je potřeba to zrychlovat, takže je fajn tam mít někoho, kdo má lepší rozehrávku, třeba při vší úctě k ostatním stoperům, tak Holeš a Krejčí jsou zvyklí hrát na vyšších pozicích, kde máš mnohem méně času, kde se musíš líp orientovat, tady to máš před sebou, je to jednodušší, takže od nich přicházelo to otáčení hry, prostrkávačky a byl to jako dobrý tah. Jo, líbil se mi David Jurásek od začátku zápasu. Hodně centrů, co? Hodně centrů, bylo vidět, že jako... že si prostě jednoznačně uvědomuje tu svoji sílu a jako zvládá to v tom zápase využít. Jako to, že z toho nebyly třeba centry na gól, nebo ne, že ten centr nevždycky letěl úplně ideálně, ale hlavně to, jak jako dokázal oklamat toho obránce, fakt mi přijde, že vidí tu svoji sílu a dokáže ji prostě jako pravidelně v tom zápase opakovat. OK, tak kvalita soupeře byla nějaká, ale tohle to je věc, kterou si myslím, že potom jako můžeš samozřejmě aplikovat i na nějakého lepšího obránce, ale u Jurázka vidím, že fakt jako jede nahoru. Jo. Jako myslím si, že i pokud teďka přestoupí někam, tak jak už jsem zmiňoval u toho Vaška Kadlece, tak přesně to bude to stejný u něj, v tom smyslu, že potom všechno bude ještě u něj jako mnohem rychlejší, přesnější, protože k tomu bude donucený a já tam u něj jako ten potenciál vidím, takže jsem zvědavý, že jestli se teda posune dál za hranice, tak v té repre potom uvidíš, jak se zlepšil, no a na to se těším. Soufal odehrál to svoje, Souček s Králem taky bych řekl, možná jsem trochu víc čekal od Hloška s Jurečkou. Možná i od Kuchty, který to měl samozřejmě těžký, protože se prál se třema stoperama. Kdo byl odskočený, tak to byl Vašek Černý, mluvili jsme o tom, 2 góly, výborný pohyb, fakt jako nečeský věci a dost možná se tady tím výkonem předplatil místo v základní sestavě na x zápasů dopředu. A tak asi by tak se ještě, to nabízelo, no. Jak ještě hezký... nevím, jestli jako gesto se dá říct o kvalifikačním zápase, ale dostal se do hry v 80. minutě Michal Sadílek a v 89. Lukáš Sadílek. 2 bráchové si zahráli dresu národního týmu. I když pár minutek, tak přece jenom 100% zážitek pro oba dva, pro rodinu taky, jak by smet. Takže i tohle je takový jako sympatický a lidský gesto. Jo, viděl jsem tu tiskovku, takže jako
to je fajn příběh, že jo? Dívají se na to, jak dva bráchové, který tamhle od mala asi spolu kopali před baráky nebo tam jezdili na tříkolkách, tak najednou jsou prostě jako v český repre. To znamená, že to úsilí, který oba dva do toho dávali takovou dobu, se prostě přetavilo to, že fakt sedějí v jedné kabině a oblíkají ten český dres. Takže moc hezký příběh. Já jsem se u té tiskovky bavil i samozřejmě, jak to jako Michal popisoval, co se týká té nominace, že volal Jirka Chytrý, takže jo, to bylo úsměvný. A samozřejmě, když takovýhle příběhy budou a ještě to bude podpořený tím, že ten zápas zvládnem, tak je to skvělý. Vyhráli jsme teda na Faerských ostrovech, pak následoval dneska přesun do Černé Hory. Jsme si přistáním v Praze, kde palubu, myslím si, že speciálu, opustilo několik fotbalistů, konkrétně Coufal, Holeš, David Jurásek, Jurečka, Láďa Kryčí, Honza Kuchta a přidal se k ním ještě Alex Král, který měl drobný šrámy už před srazem, ale i on neodletěl do Černé Hory na přátelák, který nás čeká v úterý od 18 hodin v Podgorici. Nepříjemný soupeř, budeme tam bez tady těch, tyjo, kolik to je? 6 s Králem. Bez 7 fotbalistů, nikdo nebyl nominovaný, hráčů tam bylo dost, dostanou šanci jiní. Pro mě trochu těžký zápas na typování, teda proto bych zvolil lišáckou taktiku a podíval se na góly, když nám vyšli v tom minulém zápase. Říkali jsme víc, teďko bych doporučoval sázet menší počet branek, maximálně 2 kousky, najdu kurz a je to proto, že Černá Hora má dobrou defenzivu a ty její zápasy nejsou úplně gólový. Nastíním poslední výsledky. Kvalifikační doma s Maďarskem 0-0, se Srbskem 0-2, s Bulharskem 1-0, se Slovenskem 1-0. Poslední 4 zápasy, po každý maximálně 2 góly. My tam taky budeme bez několika ofenzivních dobrých hráčů. Proto mi z toho vychází fakt málo gólů. Jak to vidíš ty? Jo, jako já jsem viděl kurzy od Fortuny, co se týká teda celého zápasu. Tam na nás je kurz nějaký 2,40, myslím. 2,25. To není špatný kurz, jo. Já vím, že Černá Hora ještě navíc doma jako dokáže kousat, jak ty říkáš, mají precizní obranu, na tom to staví. Budou mít breaky, hraje tam můj bývalý spoluhráč Vukan Savičevič. A taky Vladimír Jovovič. Se kterým jsem byl ve Slovanu a taky Jovo, se kterým jsem byl v Jablonci. Ten samozřejmě si myslím, že dostane šanci teda, nebo jako čekal bych to i vzhledem k tomu, že působí tady v České lize, tak by to bylo fajn. Našim klukům bych to úplně nepřál, jako aby proti ním hrál Jovo, který je motivovaný. Myslím si, že tu motivaci by teda určitě jako mělo o něco vyšší. Ale já nevím, jestli mám úplně s tebou souhlasit s těma gólama, já totiž jako... Já řeknu maximálně 2, 1,6. Já věřím jako, že vyhrajeme, ale bohužel dostaneme i gól. To znamená, že jako to bude 2-1 pro nás, no. To jsou 3. Nebo 3-1. Tak jde. No a já si myslím, že to jako bude takhle, no. Jen tak. Těsný. No. Ale takhle, záleží na sestavě. Jsem zvědavý, jestli dostane šanci Jarin Zelený. Jo, tam některý hráči teda odcestovali, protože mě náročný program. Jarda ten hrál všechno a ještě teďka bude v tom srazu pokračovat. Takže si myslím, že ještě třeba na konci uklí kabiny nebo něco takového, že prostě jako zakum prásk ze vším. Ale doufám, že teda jako nějakou minutu až dostane. No. Říkal jsi 2-1, že by naši dali 2 a více gólů, 2-41. Bookmakeri Fortuny. Jak já vůbec třeba jako nejsem schopný typovat sestavu. No, to je těžký. Trenérovi jsem nevolal. Souhra tam nebude úplně taková, jako byla třeba na Faerech, proto si myslím, že to může drhnout a maximálně 2 kousky. A myslíš si, že jako do nich budeme my jako bušit a oni tím, že jsou jako defenzivně šladěný, to zavřou, anebo že pod tíhou toho, že hrajou doma a měli by spíš jako tvořit oni, tak je to přátelák, vlastně takže jako můžeme zavřít trošičku my, nebo hrát jako zajištěnějc my. Víš, jako taková ta psychologická věc, kdo do toho prostě jako bude víc šlapat od začátku. Je to přátelák. Tam asi nějaký jako taktický věci, co se týká defenzivy.
o několik procent určitě poleví. Není to tak striktní a tak nekompromisní jako v kvalifikaci. Lepší pro nás, bych řekl teda tím pádem. To může být lepší pro nás, že i třeba my můžeme občas breaknout a nejenom dobejvat, ale jako uvidíme. Já fakt bych se asi počkal na sestavu, podle ní bych potom volil jedna kříž dva, nebo dvojitý šance, ale v tuhle tu chvíli, takhle v pondělí po obědě, po kávičce bych řekl maximálně dva kousky, 1,6. OK. A my se můžeme přesunout na mládežníky. No. Takzvaně. Tím to taky začíná. Tedy Lvíčata. Blíží se začátek Eura. Řekni tu historku, jak už jsme měli zbaleno. Měli jsme zbaleno. No. No dostali jsme... Já jsem z toho smutný. Dostali jsme uvíčku, jestli bychom tam nechtěli letět, se podívat. Takže my jsme jako kamenná tvář, dělali jsme, že nic, ale samozřejmě už jsme jako napsali, že, no, že jo. Protože ty máš moje první myšlenka, schedule. No, moje první myšlenka byla, tyjo, to bych jel, ale záleží, kde je odlet, protože mám nějaké jako pracovní povinnosti a nasmluvaných jako hodně meetingů, fakt jako dost meetingů, tady ten týden, takže to jsem ti i říkal. Který se obratem zrušil. Ne, nezrušil, ale přemýšlel jsem, jak by to jako šlo udělat, ale čekal jsem na termín odletu. Ty si potom řekl, hele, 22, říkám, tyjo, to je dobrý, to bych musel zrušit jenom jeden den. A tam byly nějaký tři asi. A jeden jsem byl já. Což se zvládnu, ještě si byl jeden ty, tak to nepočítám. Takže dobrý, už jsem kartáček balil, kupoval pastu. Já kupoval plavky. Jo, pral jsem slipy a vybíral ponožky bez děr. A po jak dlouhý době? 5 hodin cirka? No. Po pár hodinách takhle jsme jako uviděli tu návnadu a už jsme si pro ní plavali, už jsme chtěli skočit na háček a bylo to uplavala. Takže nakonec tam teda naletíme. Což je teda jako vlastně... Nakonec budeme koukat na televizi. Jo, budeme koukat na televizi, což je samozřejmě skoro lepší, že jo? Ale, myslím si, že by to byl jako zajímavý zájezd. Foodcast na moři, už to vidím. Jo, měli jsme jako velký plány, bohužel. Nicméně já věřím, že příště se teda někam dostaneme. Ale já jsem byl hlavně jako hodně zvědavý na to vidět naživo právě jako tu konfrontaci potom těch našich nadějí. Právě jako s tím top asi, co se dá vidět. Uvidíme to teda v televizi, což není zase žádný velký zklamání, ale my tam máme svý zvěry, jak už na hřišti, tak i v hledišti, takže samozřejmě budeme mít detailní info a já hlavně věřím, že to bude dobrý turnaj pro nás. Jako já vím, že nemusí se asi všechno povíst, myslím to jako, že vyhrát, ale ta prezentace je asi jako to nejdůležitější v tuhle tu chvíli, aby jsme jako... Protože cítím, jako, že kluci můžou být nervózní, jo? Jako taková, ale aby to byla taková ta zdravá nervozita, protože já si myslím, že nás trošku prostě asi podcenějí. Jo, minimálně ten první match by nás na začátku mohli trochu podcenit. Já věřím tomu, že dáme první gól a pak je to na klukách. No. Takový scénář můj osobní. To by bylo jako krásný, kdybychom dali jako první gól. Ale souhlasím s tebou, co jsi řekl. Máme těžkou skupinu. Anglie, Německo, Izrael. Fotbal v Izraeli na vzestupu. Anglie, Německo, o tom se bavit nemusíme. Máš nechutně silný výběry, i když máš některý hráče posunutý do Ačka. Tak to máme i my, že jo? To máme i my. Jim třeba spadli do klína některý kluci. Nám třeba tolik úplně ne. Co se dá dělat? Každopádně Anglie na rozjezd není úplně soupeř na chycení. Na druhou stranu asi je lepší je dostat na úvod, než poslední zápas ve skupině, kde by museli. Takže za mě by byl bod skvělej tady z toho zápasu. Doporučil bych remízu ve dvojité šanci. I poločasová by byla fajnová, 1,87. Potom bych bral prachy ve Fortuně, nebych si vsadil. Ale bude stěžení pro mě v tuto chvíli, jak budeme hrát, jak se budeme prezentovat. My jsme tady i minule mluvili s Tomášem Petráškem o tom, ať jsme jako aktivní, ať nezalezeme. Bylo by mi sympatičtější, kdybychom prohráli 1-3 a měli
Ten můj gól jsem dal. Na bránu, oni 8, držení míče 45-55, na rohy 5-9 třeba, ale abychom nebyli zakopaní a nečekali, kolik nám nasázejí kousků. No nebyli jsme bojácní prostě. No, no tak jo. A jakože prohraješ třeba 0-2, ale nezahraješ si, žádný scout ti nenapíše do notýsku, to je pro mě jako větší zklamání, než prohrát 1-3 po dobrým živelným výkonu, kdy si jako řekneš, jo, to mělo grády a kluci jako fakt paráda. Ne, já samozřejmě u toho typu jako bojuju s tím, že co bych si přál a co si jako myslím, jo, nevím, tady fakt těžký typovat, ale jak říkáš, já věřím, že kluci prostě do toho půjdou sebevědomě. A jako být občas prostě outsider si myslím, že je lepší. Jo. Ten druhý tým to musí a ty si myslím, že jako ty kvality máme na to, aby jsme je prostě dokázali překvapit, ale je to o tom, jak do toho vstoupíš a vlastně jak jim ukážeš, hele, jako my taky dokážeme kousat, jo. Nemůžete si dovolovat všechno, nemůžete vyjíždět v obě dvě strany prostě kam chcete, protože vám nehrozí nebezpečí a to je to jako psychologická stránka toho. Jo, jeden na jedna dáš mu od cesty, ne, čapneš se něčím, hned zahrozíš z protiútoku, standardka zakončíš jí, tak oni jako zpozornějí, ale musíš jim to dát jako pocítit, no. A třeba krásný příklad byli hokejisti, ty hokej nesleduješ. Sleduju. No, tak v zimě, v prosinci minulého roku, tak naše dvacítka hrála fantastický hokej na světovém šampionátu a to jako nebyl topový výběr. Vůbec ne. Jo, měli jsme tam nejlepší obranu za poslední roky, skvělýho golmana, ale útok, řekl bych, byl takový jako průměrný a všechny lény vyrovnaný, všichni věděli, co mají dělat, byli jsme nepříjemní, nepadali jsme, hráli jsme fyzický hokej. A něco podobného já bych chtěl vidět i od těch fotbalistů. Být jako nechutný, nepříjemný, být všude včas, ve skluzu, nedat jim to zadarmo a zahrozit, dát tam ještě něco jako navíc. Pane bože, jsou to 3 zápasy, končíš nároďáku, někdo už to třeba neoblíkne ten dres. 3 zápasy v 8 dnech, stát si může cokoliv, ale když budeme čekat, co s náma udělá soupeř, tak to je podle mě blbě. A to věřím, že se nestane. To se snad nestane. Snad teda. Snad. Takže první zápas Angláni, no nic moc. Dobrý výběr. Potom k sousedům. Remíza by byla super. Teda spíš se sousedama. Potom se sousedama z Německa. Jako na papíře dobrý, ale určitě jsem viděl i lepší. Německý 21. Jestli máme s někým šanci vyhrát z těch top týmů, jako tak je to Německo, bych řekl, a ne Anglie. Němce řadím trošičku níž pod Albion, no a Izrael, jestli chceme pomýšlet na postup, tak ten musíme porazit. A to taky nebude žádná selanka. Není slabých týmů tam. No jasně, tam nejlepší výběry samozřejmě. Teď tam dostali přes kvalifikaci, některý ještě jsou posílněni po kluky z Ačka, Sandro Tonali, tyjo, z Kvadrátzura, Ačko, kvalifikace po celém kandeš a teďko jede s 21. No a Francouzi nějakej, taky nabouchaný jak a máš nějaký tip třeba od nás, komu by to jako mohlo sednout? Napadá ti někdo takhle? Kdo by se tam jako mohl my prodat? My samozřejmě řešíme teda trošku nouzy v bráně v tom smyslu, že vypadly podle mě jednička a dvojka, že jo? Nebo ta dvojka. No. Možná. Pro nás. Dvojka, ale čapat bude Jaroš. No a to je nějaký ten Twitter. Uvidíme. Kdo by se mohl prodat, jo? Jako takhle mám přemýšlet. No prodat, no komu to sedne, no? Vlastně jako, koho by si ten scout teda mohl napsat jako do toho zápisníčku teda, no? Vidík? Kušej. Ne, protože tady byl, ale protože je to drzej floutek, no, na hřišti. A má ty nečeský věci, jako Vašek Černý, je prostě jiný, sebevědomý, jeden na jednoho, jde do rychlosti, má figuru. Myslím si, že s ním jako můžou mít problémy, pokud dostane prostor na hřišti. No a Vytík, tak už nakoukl do Ačkový repre, obrovský potenciál, skvělá vejška, fotbalový, konstruktivní. Myslím si, že na něm to bude hodně stát, aby on to neodpaloval a nedal signál ostatním bekům, jo, hele, když to odpaluje Vytík, tak to jdem taky jako mydlit. Pak se z toho stane bramboračka a bude to špatně. Od Vytíka potřebujeme konstruktivu, dostat to opatrovejš a tam potom jako začít hrát. Hezký fotbal. Já půjdu trošku asi jako prvoplánově a řeknu Matěje
Juráska. Ten pokud jako do toho bude dobře nastavený hlavou, navíc si myslím, že by mohl mít o něco jako víc prostoru a volnosti. On má prostě v sobě ten drive a když ho dokáže na tom hřišti jako přetavit, bude mu to lepit, tak toho se tam možná někdy zapíšou, když mu to takhle půjde, protože taky ty schopnosti jsou velký a myslím si, že by to pro ně taky jako mohl být velký turnaj a klidně by si mohl už jako říct o to, že ani nemusí vybalovat a může se někam třeba posunout, protože já v něm vidím fakt jako zajímavé věci, jak ty říkáš, rád je takový nečeský, takže tam taky se budu soustředovat na něj, jak mu to půjde. Jo, no, určitě. I Matěj Urásek bude 100% jako hodně zajímavý, ale všechno se to bude fakt odvíjet od toho stylu hry, jaký budeme chtít hrát. To vychází vlastně, že po Německu bude další foodcast, takže my si tady uděláme review tady těch dvou zápasů. Věřím, že bude šťastný. Bude s hostem. Tízně to už. Pojď. Bude s hostem, to bude trošku jako takový edukativní foodcast, protože spousta z vás fotbal hraje nebo má jiný sportovní aktivity, takže my se zaměříme na to, ne úplně jako jak se správně stravovat, ale vlastně jak jako funguje to tělo v určitých fázích před výkonem, při výkonu, po výkonu a jak vlastně jako co nejlíp se na tohle to připravit nejenom po té tréninkové stránce, ale vlastně jako i co do sebe cpat za různý doplňky, vitamíny, proč, kdy a jaký to má smysl. Takže já si myslím, že tohle to není jenom pro profi fotbalisty nebo pro nějaký výkonnostní fotbal, ale obecně pro lidi, kteří prostě tím sportem žijou a chtějí fungovat co nejlíp, aby to tělo jim dávalo ty nejlepší možnosti ty výkony zlepšovat. A když jsme u té 21, tak do 22. než začne zápas Anglii, máte poslední možnost soutěžit o 3 míče Select, který nám do soutěže věnovala Fortuna. Chtěli jsme po vás přesný tip zápasu Česko-Anglie a když dáme gól, pokud věříte, že se našel Víčata prosadí střelecky, tak dejte i jméno našeho střelce. Bude to takový jako zohledňující kritérium, přitom kdyby vás X jich trefilo stejný výsledek, tak tohle to bude takový pomocný kritérium. Jak jsem říkal, máme 3 míče, Select od Fortuny, takže budeme mít. Kolik vítězů? 3. Výborně. Počty ti jdou skvěle. Nicméně já si myslím, že jako velká šance ten míč jako vyhrát. Jo. Fakt pokud ten tip trefíte, tak těch cen je dost a když jsem viděl, kolik lidí už natypovalo, tak si myslím, že se asi vyplatí tam ten tip připsat, protože třeba budete mít dobrý oko a pak si doma můžete na zahradě kopat se Selectem. Přesně tak. A ještě děkujeme Hyundai za spolupráci, protože je to stále ještě nová spolupráce, 14 dní plus minus. Pro nás nová, nicméně samozřejmě Hyundai je dlouhodobým partnerem českého fotbalu a české fotbalové reprezentace. A my jsme minule říkali, že třeba naši si Hyundai budou moct odvízt 3 body z Fairu, což se povedlo, takže to byla dlouhá cesta teda přes trajekty asi a tak. Jo. A já si myslím, že ten nový Ioniq podle mě je schopný plavat. Zjistíme. Když nám ho půjčejí, tak to zjistíme. Jo. No, takže to byla reprezentace, jak Ačková, tak 21. A my se, teď tady otočím stránku, podíváme na nějaký přestupy, nejenom teda u nás, ale i v zahraničí. A to má pod palcem kolega David Sobíček. Kdybych se začít? Začne venku? Začne venku teda. Začne venku. Velký jména měnili adresu. Velký jména měnili adresu. Je už několik upečených přestupů, tak několik spekulací a rozmohl se nám tady takový nešvar, a to Saudská Arábie, která se snažila nejdřív nalákat hodně hráčů, řekněme, v tvý věkový kategorii, takže postarší. Jo. A povedlo se to Benzemovi a ten to možná odšpuntoval. Další budou následovat, čest výjimkám, Luka Modrič, ale jsem zvědavý, jako kdo všechno tam skončí, protože těch jmen, který se spojují s odchodem do Saudské Arábie, bude dost. N'Golo Kanté, Koulibaly z Chelsea, brankář Mendy taky z Chelsea. No,
a jeden z těch mladších, Ruben Neves, ten je pod smlouvou ve Wolverhamptonu. Ten je skoro stejně starý jak ty. Ten je skoro stejně starý jako já, určitě. A ten by měl přestoupit za 55 milionů euro do Saudské Arábie ve svém věku 26 let. O portugalský reprezentant. Hele. No co k tomu říct, jako jak to vnímáš, ty? No, určitě si představoval, že bude mít super kariéru v Evropě a že půjde třeba do Barsy, která o něm měla zájem, minulý přestupák Arsenal, po něm pokukoval. Dobrý hráč, určitě, jestli teďko žádnou nabídku třeba neměl, ozvali se Saudi a dali mu něco navíc. Raketu. Něco navíc. Jakože byl 50krát tolik třeba. To tak ne, asi jako... Tak 20krát tolik, tak asi jako stejně budeš přemýšlet, ne? Tak on přemýšlel a vymyslel, že jo? Ne. No a podle mě nepřemýšlel úplně dlouho teda. No, jako, ale já nevím, já si nemyslím, že na tohle to je úplně jako nějaká jako nějaký společný pohled, kde prostě u každého řekneš, jo, jako to je blbě, odsuzuju tě a ty jsi to udělal zase dobře, protože už ti je třeba, nevím, 630, 35. Jako každý si tu kariéru píše, jak chce. Viděli jsme samozřejmě několikrát, že ty hráči podepíšou, jak to třeba bylo dřív v Číně, taky za bambilion, ale za půl roku se prostě jako pakujou. Do jistý míry nevím, třeba jako u něj, jestli to třeba není plán, tak jo. Já nevím, jak budou mít postavený ty smlouvy, ale dají za tebe docela dost peněz. Ty dostaneš samozřejmě nějaký podpisový bonus, dostaneš jako výbornou gáži, ale po půl roce, když řekneš, že mě to tady nebaví, chci jít pryč, tak za kolik tě můžou o tom třeba kupovat zpátky? Za 20? Za drobný, no. No. Ještě jakým zješ? Chelsea možná na tom udělá úplně nejvíc. Ty utratili nechutný prachy, přivedli hráče, které ani nepotřebovali a teďko je potřebují vylifrovat. A jsou tady Saudi, kteří si od nich chtějí vzít hned tři borce. Kai Havertz možná do Arsenálu. Pak tam byl ještě někdo... No Kante odchází. Kovačič do Manchester City. Tam je domluvený na podmínkách. Teď to řeší akorát kluby mezi sebou. Ale že nebudou odcházet hráči gratis, někam pryč, ale že ještě na nich jako můžou vydělat. To je pro ně obrovská spása, si myslím. Protože jinak by byli nechutně v červených číslech. Utratili fakt bambilion. A za Kanteho nedostanou nic dobrý, ale Kalibal je pod smlouvou, Mendy pod smlouvou, Ziyech pod smlouvou, takže za ně nějaký přestupní poplatky 100% a prachy přetečou. Tak oni samozřejmě udělali to, že když brali ty hráči teďka naposled pod novým majitelem, tak oni udělali to, že jim dali ty dlouhodobý kontrakty, kdy samozřejmě ta přestupová částka se rozmělní po dobu toho kontraktu, takže já teďka nevím, kdo tam podepsal na těch 7 let, Fernandez? Nebo někdo? Enzo, ne? No. A tak vlastně jako rozmělní do toho kontraktu, takže teďka jestli jim přijdou právě nějaký takovýhle slušný peníze za tyhle ty hráče, tak samozřejmě se jim bude podle mě jako líp dejchat a pořád ještě ten kádr třeba jedním hráčem můžou jako doplnit a asi úplným průšvihu jako nebudou, jo, ale jak říkáš, já si myslím, že tady jako jim vytrhli ten spaty a protože jako v takovýmhle jako v obrovským kádru s takovýma egama těch hráčů a s jejich hlavně jako chtíčem hrát, protože víš, že jsi jako dobrý, tak to se jako nedá uřídit. Jo. Ty kluci, pokud bys nedostávali ve finále ani na lavičku nebo nedostávali by žádnou minutáž, tak ta harmonie v tom týmu podle mě jako nebude šlapat. Teda, no. Mason Mount ještě, Manchester United. Jak jsem říkal, Rubena Nevese, Portugalec v produktivním věku, a první asi hráč, který odejde do Arábie za 55 milionů euro za transferovou částku, vysokou transferovou částku. A víš, jakýho má agenta? Ronaldo? Jorge Mendes, no. A už to je s Ronaldem nejsou, no. No to ne, ale Jorge Mendes, to je král. Zase na tom vyrejžuje, pošle tam další Portugalce a ten se to teďko tady podmaní celý. Největší přestup zatím udělal Real Madrid. Jude Bellingham. Plus minus 103 milionů euro z Borussia Dortmund do Realu. Všichni ho viděli v Anglii zpátky a on si zvolil Španělsko a líbilo se mi to jeho vyjádření, že chtěl udělat krok, který ho vyvede z nějaké jako jeho komfortní zóny.
Anglie by pro něj byla naprosto přirozená, ale chtěl si zvolit tu těžší cestu přes Španělsko. Zkusil se Německo, teďko chce Španělsko, všichni ho viděli v Anglii, tam by byl asi jako totální král. Jako těžší cestu kam jako? No, v té své kariéře. Ale je to těžší, jako to je těžší cesta, jo? No tak asi jako Anglie je dobrý, tak tam by se mohl dělat úplně co chce. Ne. Jo, no nevím. Jako jak, Angličan nevím. V Anglii? Ježíš Mariano. Tam se to celý podmaníš. No, ale kolik Angličanů šlo do Španělska? No Michael málo. Owen, no dobrý, David Beckham. Myslím, že v Reálu tam byli snad jenom no, Owen pět Beckham, nebo šest hráčů? Možná i míň, to já jsem to čet, ale teď no, nevím. Jako, není to úplně obvyklá přestupní stanice, nebo cíl Angličanů jít do Španělska, není to tak úplně, ale líbil se mi ten jeho krok. Je to zajímavý? Je to hrdina. No to ne úplně, ale vlastně i na druhou stranu jsem zvědavý, jak to tam chtějí poskládat. Těch středních záložníků je tam strašně moc, pořád. Ale hlavně ten věk, jako těch hráčů, který oni jako přivedli, jsou to podle mě top playeři, tak jako pokud jim to sedne celkově všechno do sebe, tak ty frajeři mají zase na pět let normálně daný kádr, že jsou schopní, já nevím, jestli vyhrajou třikrát po sobě zase Champions League, ale ten potenciál toho, který tam je, že fakt si dokázal vyzobnout zajímavý kluky a když to někdo poskládá, což tam jednoho takového mají, který zrovna to takhle skládat umí, tedy Ancelottiho, tak může být úspěšný i zase na té mezinárodní scéně a klidně i dlouhodobě. A jak se díváš vlastně na tady ten přestup Bellingema? Když máš Tchouameniho, máš Kamavingu, máš Modriče, máš Krose, máš Valverdeho, teďko přidáš Bellingema, určitě jsem ještě na někoho zapomněl. Tak počkej, tak máš Krose a Modriče, stálice té minulý éry Reálu, který tam ještě pořád jsou, ale právě ty hledáš jako za ně varianty, asi ne. No a neměl to být Kamavinga Tchouameni? A tak Kamavinga může hrát asi zleva, ne? Levý beka. No tak to není úplně opozice, že? No není, ale nehraje tam špatně. Viděli jsme některý zápasy, kdy to fungovalo jako velmi dobře. Tak ho můžeš mít tam a když potom když skončí jako... Kroos s Modričem, tak budeš mít další alternativu doprostřed. No. Jo. Já jako teďka Tchouameni třeba úplně podle mě tolik nehrával. Nebyl ta jako první volba, ale ten taky je skvělej, no. Mně se taky líbí, jak hraje. Jako mají to nabitý. Stál 80. Jo, skončí ti Benzema, tvoje hlavní devítka, nositel gólů, a ty si přivedeš střední záložníka, který ho jako úplně tolik extra jako nepotřebuješ. Tu pozici máš pokrytou, ale asi Real chtěl být první, aby mu ho nikdo nevzal. No, já, takhle to asi bylo, no. Tak pak už bys ho nepřivedl, jo? No, a třeba bys takový nenašel, no. A nebo by ti stál, to by ani tobě Real nedal, že jo. Takže jo, si myslím, že to je jako zajímavý tah. No, ale Kroos se nějak docela vyjádřil, že jednou už tady takovýhle hráč přišel, že jo, za těžký peníze a byl zadoupaný do země, což myslím, že Edena? Mysleli Edena božskýho, Hazarda. Tak teďka jako Bellingham bude muset ukázat, že on nebude podobný případ, no. Já jsem zvědavý, co udělá jako Real vepředu, no. Joselu teďko podepsal, 33, to je nějaký jako backup spíš, nějaký velký star, která dorazí. A Hurikána? Kdo to bude? No to je furt pro mě nejreálnější cíl, to se Anglán. A Bellingham bude jeho anglická spojka, budou se spolu učit španělsky. No, toť tedy nejdražší přestup zatím, hotovej. Pak tam máme na ostrovech Rošádu z Brightonu do Liverpoolu mistr světa. Alexis McAllister za, řekl bych, cenu se slevou, 42 milionů euro. Ale asi dobrý v té dnešní době je to dobrý kauf. No. To je dobrý peníz. Takový jako univerzál, který ti odehraje prakticky všechno v záloze. Ale Brighton je jako obecně strašně jako dobrý příklad, jak v klubu, který není úplně ten top tier v té lize, tak jak prostě fungovat. Jako máš, vlastně vyměnili trenéra, že jo, Potter odešel a taky se spekulovalo, jestli to jako bude fungovat a oni prostě fungují dál. Mně přijde, že to je ta dobře aura toho klubu. Stroj. No, že ten klub ví, jak nastavený. Chce fungovat a do toho si prostě dosazuje jak hráče, tak samozřejmě i manažery a funguje jim to, dělají peníze a ten fotbal mě jako baví. Jo, ten... Když se jako podíváš, tak přesně vidíš, jako co oni chtějí hrát a dokážou to pravidelně opakovat, což si myslím, že je jako ta největší známka toho, že to tam prostě dělají dobře. Brighton ty prachy vzal, otočil je a koupil Joao Pedra,
za 34 milionů euro. Horkin Kukči z Feyenoordu, bývalý spoluhráč Davida Hanska, šel za 25 plus bonusy do Benfiky. Mimochodem, bavil jsem se na tenisovém turnaji s Božkem Dočkalem, který byl za Hanskem v Rotterdamu, teďko, myslím, že to bylo na jaře, říkal, a povídal, že Kukči naprosto odskočený frajer. Hmm. Úplně si tam dělal, co chtěl. Strašně se mu líbil a tady ten přestup mu utekl a byl překvapený, že jako jde do Benfiky. Naopak jako vlastně i pochválil Benfiku za tady ten tah, že Benfica ho ještě víc jako zpropaguje, dá mu čuchnout v lize mistrů, v jejich zápasů. Benfica postupuje pravidelně do čtvrtfinále ligy mistrů ze skupiny, vždycky skoro, a umí těm hráčům navýšit hodnotu, vys Enzo a tak. Takže Kukči do dvou let nějaký jako top lize za 50 a víc. Hele, a kolikrát jsi skončil v tom turnaji tenisovým? Hele, nakonec jsme potřebovali jsme rychle domů, tak jsme vypadli ve skupině. No, ti to nevycházelo, nějaký meetingy jsi měl, jo? Jo, no, tak to bylo přesně. A ještě jsem se spálil hlavu. Jo. Takže jsme nepostoupili ze skupiny a ještě jsem se spálil hlavu, takže den fakt skvělej. Lionel Messi, potvrzený přestup, nebo spíš odchod po konci smlouvy s Paris Saint-Germain do Interu Miami. Já jsem trochu jako někde vzadu měl, že by mohl do Barsy, že by to bylo fajn. Nestalo se, asi to nejde. Takže Amerika, MLS, dobrá reklama mistrovství světa. A Messi bude 100% tahák. Už jsme viděli hned zápasy Miami vyprodaný, ceny vstupenek vylítly raketově, stejně byly vyprodaný, to bude jako velký boom. Ale já mám kamaráda, ten teďka nějak jako dlouhodobě bydlí právě v Americe a on psal na Twitteru, že jako když to jako začalo spekulovat, takže okamžitě šel a že si chtěl koupit ten lístek a ukazoval tam to porovnání, že normálně ten lupen tam stál třeba nevím 15 až 20 dolarů a teďka na ten zápas stál třeba 400. Jo, takže jako nesmysl, ale jak říkáš, ty zápasy jsou okamžitě všechny vyprodaný i za takovýhle nekřesťanský peníze v podstatě v porovnání s těma jinýma mačema. Takže efekt Messi, i co se týká toho, jak teďka sledujou prostě lidi na sociálních sítích, tak já myslím, že jak to tam skáče? Inter Miami teďka je jako nejsledovanější vlastně sportovní tým v Americe. Dokonce mají víc než baseballisti a NBA. Vážně? A NFL-ko, jo. Vážně? Jo, ale teď doufám, že jsem teda viděl správnej ten, to nemám připravený, ale něco jsem takovýho zahlídnul, že ten příliv prostě těch followers byl úplně nechutnej. Nicméně, jako Inter Miami na tom nejsou vůbec dobře v lize, jsou poslední v té své konferenci, že jo. A no. Tak jsme sem přijde ještě parťák, starý známý z Barsy, Sergio Busquets. Dají to tam dohromady a víme, kdo za tím projektem stojí. David Beckham. No, tam jsem taky viděl, že... nažvejknul slušně. Tam jsem taky viděl, že jako to byl velmi dobrý business plán od něj teda, který mu vychází zatím. Kromě teda postavení Interu v té tabulce, oni dali snad jenom 16 gólů a úplně jim to neklape. A Messi tam nepřijde hned, ale myslím, že bude hrát až podle mě posledních 9 nebo 11 zápasů a momentálně jim chybí 7 bodů na to playoff. Jo. Takže já nevím, myslíš si, že to bude tak, že přijde jako Messi a oni ty zápasy prostě jako okamžitě budou vyhrávat? Zrovna jako, on je jako top, že jo, top hráč, ale ten tým jako úplně nefunguje, jo? Možná nefunguje, ale když dostane balon Messi, tak on to dokáže udělat sám, si myslím teda. Jo, v některých zápasech ty body fakt může udělat jenom Messi. A i kdyby potom můžeme mít nějaké jako mínění o MLS, kdyby ho chtěli zdvojovat, strojovat, tak se tam zase udělají nějaký jako jiný okýnka pro jiný kluky, který můžou potom vyniknout. No, jsem na to zvědavý a budu to sledovat. Budu to sledovat. Jako, bude mě to zajímat, 100%. Další soutěž na radaru, super. Jiri Tielemans z Leicesteru do Aston Villa zadarmo, Konrad Laimer z Lipska do Bayernu gratis, Grimaldo z Benfiky do Leverkusenu a taky gratis. To je takový výběr z grafiky od Transfermarktu a jdeme do český kotleny. Tady se toho děje docela dost, nebo začíná se toho dít dost a mám z toho radost. No už to vyskakuje. Jo. Kde začneme? My jsme tady, můžeme zase začít tou Sláví klidně, vzhledem tomu, že
jsme se tady jako bavili o tom, když jsme řešili Slávy třeba v těch posledních zápasech, nebo to, kde třeba postrácela nějaký body, tak jo, jsme říkali velkého útočníka a tam jsme vzpomínali o Olatunjiho, ale i samozřejmě Tijaniho, co se týká toho jeho skillu, že prostě tou hlavou to zakončení má fakt jako topový. No a vypadá to, že to bude teda Tijani. Už je tam... Má svolení od Baníku začít přípravu na Slávy, na soustředění v Eigenu. Nevím, co by se muselo stát, aby ten přestup neklapnul, takže pravděpodobně Slávy bude mít velkýho hrotovýho útočníka. To je hotový. To je hotový. Do Baníku naopak ze Slávy zamíří nejspíš na hostování Markovič. Nejspíš na host... Ne, možná na přestup. Na hostování Everton a na přestup Rigo, který byl na hostování ve Vlašimi, člen slovenský 21. Se zpětným odkupem. Se zpětným odkupem. Mluví se taky o Konrádovi Valemovi, který už je zaregistrovaný na Fačeru jako hráč Slávie, ale zase sportovní ředitel, myslím si, že Odu, jehož je hráčem, tak říká, že ho nechtějí pustit, protože tam má jiný přestupák až 1. srpna. Do té doby si ho chce nechat. To je podle mě blbost, aby toho Slávě kousla. Nevidím to tak, takže Valema čekáme Slávy dřív než 1. srpna. Podle mě už se natáčí video. Je to možný. Co se týká odchodu, tak Prepsa ze Slávy Liberci zůstává na hostování. Horský do Liberce taky hostování. Kinský, Halinský a Icha do Pardubic na hostování. A Beran má svolení se připravovat s Bohemkou. Kde byl? Asi logický krok. Rozhodně. A ještě když budou hrát teďka samozřejmě kvalifikaci o Evropu a navíc ta reputace Bohemky jako vzrostla, takže si myslím, že dřív třeba to bylo tak, že když ty hráči přišli na hostovačku do Bohemky a dařilo se jim, tak možná měli v očích, že se chtějí posunout jako v té garnituře těch klubů zase o stupínek vejš, ale teďka už na tom stupínku je ta Bohemka, že jo? Takže pro ně jako velmi jednoduchý podle mě se s těma hráčema teďka domluvit a Bohemka bude podle mě usilovat o to, aby zase zůstala jako zakotvená třeba v té top 6 i tu další sezonu. A ještě to vypadá na jeden odchod, Ibrahim Traoré. Vypadalo to na Jablonec, ale dnešní zprávy mluví spíš o Plzni, kde o něj má velký zájem Miroslav Koubek. Jablonec možná teď už má trenéra, ale oznámenýho, ale každopádně do dnešního rána ještě nebyl známý, takže možná i proto se nakonec Ibrahim Traoré rozhodne pro Plzeň. No, tak jsme začali tím Tijanim a můžeme rovnou teda připojit i toho Olatunjiho v tom smyslu, že když jsme spekulovali právě koho, kdyby Slávie se rozhodla třeba vzít nějakého vyššího strikera, tak koho by mohla udělat. Ty si prodávala hrnce Olatunjiho. Tak Olatunji, nebo spíš Liberec, uplatnil tu relativně pro ně vysokou opci na Olatunjiho, což má být nějaký 12 milionů. 12,5 říkal Folpy. No, 12,5 milionů. A hele, tak jak funguje Liberec, mi prostě pořád přijde divný, že by si ho jako jen tak koupili do zásoby, aby tam kopal tu další sezónu. Takže si myslím, že tam je asi prostě ten deal nějaký, že se asi posune dál, že to bude taková ta přestupní stanice tohodle období. No a tak kam by tak asi jako mohl jít? No, Davide. Když Plzeň koupila Durosinmiho, Slávě Tijaniho. Vychází ti z toho někdo? Napadá mě Baník, ale ten by na něj asi neměl úplně peníze, tak co Sparta? No a ještě Pardubice potřebuje útočníka. A to je Pája Černý, to nejde, přesto nejde vlak. A právě, takže to asi vypadá, že to bude Sparta, no. Takhle mi to vychází, že Olatunji by mohl zamířit do Sparty. Dávalo by to smysl. Čvančara na odchodu, je o něj velký zájem Bundeslize, víme, jaký to je frajer, 190+. Další útočníci ve Spartě v tuhle chvíli, Pešek, no ofenzivní hráči, Pešek, Daněk, Karabec, Kuchta, Minčev, Haraslín. Takže jeden velký sejk možná. Takže jeden velký se ti možná hodil. A ten Tupta? Myslíš, že to je balíček?
Nevím, ale když jsem to teďko vyjmenoval, plus ještě připočteme Michala Ševčíka, který se dneska stvrdil definitivně a je hráčem Sparty. Se stvrdil do Sparty. No, takže máš Ševčík, Karabec, Daněk, Pešek, v tuhle tu chvíli pořád Čvančara, Kuchta, Minčev a Haraslín. Podle mě by to bylo jako moc. Někdo by musel odejít, někdo by musel z kola ven a klidně i dva, Čvančara plus někdo. Aby mi to dávalo smysl, že ještě přijde Tupta. Jo, prachy asi budou mít, tam já nemusel být problém, zvlášť kdyby Čvančara odešel, ale v tuhle tu chvíli mi jako nedávají smysl jeden out a dva in, když ti přišel ještě Ševčík. No a bolest vidím někde jinde. No. Dobře, a bylo by teda jako do té útoční vozby Sparty jako hotovo? To je... No nezapomeň ještě na Rineše. No jo, a tak za mě, kdyby odešel teda Čváňa, no. Ty vole, tak toho bys tam jako potřeboval, že jo, samozřejmě na ty kvalifikace i prostě do té sezóny, je to v té naší lize jako top striker. Tady to jsou jako takový naděje, jo, dobře, Olatunji je víc jako hotový hráč, ale jako... Já vím, kam míříš, jo? Vím, kam míříš, ale... Jako, že ty říkáš, že už tam je bude plno. No, jako odejde Čvančara a přijde Olatunji, někoho... řekněme si takhle, no, dobře. Jo, takže budeš mít... Pešek, Daněk, Karabec, Ševčík, 4, Kuchta, Minčev, 6, Olatunji, 7, 8 Haraslín na 3 pozice, 8 hráčů. Z toho tam máš 3 jako fakt mladý kluky, nadějný, Kuchtu, který musí hrát, Haraslín, který musí hrát, takže by to byl jako asi možná velký luxus. No. Jo, bylo by to optimální pro Spartu, ale tím pádem jako zabiješ dva hráče, Daňka, Karabce, nebo Karabce a Ševčíka. Tam pro ně jako nebudou minuty úplně, nebude pro ně prostor. Pokud někdo neodejde a Priske podrží tady to rozestavení ještě, taky důležitá věc, tak by jako Tupta pro mě bylo velký luxus. A přiváděl by ho, kdyby si postoupil do základní skupiny Ligy mistrů třeba. No. Ale teďko bych se soustředil teda na jiný pozice, no, být Spartou. Jo, tak Sparta je zatím jako tajemná, teďka tady, jak si říkal, vylezl Ševčík, ale Sparta zatím žádný karty nějak extra jako neodkryla. Tady tohle to není odkrytý Spartou, to my tady tak nějak jako spekulujeme. Co se týká toho Olatunjiho, ale tam teď tam šel Bačkovský, že jo, do Liberce, navíc se neví, co úplně bude třeba s Plechatým, takže tam to může být celý tak jako nějaký balíček, někdo tam, někdo ven, plus samozřejmě nějaká taška plná ty peněz. Ty se potkal u bankomatu. Já jsem odkryl u bankomatu, tak možná si šel na ten svůj přestup něco vybrat, ale tam se uvidí, jestli on teda jako půjde do Liberce, nebo nemyslím si, že by zůstal ve Spartě, ale uvidíme, třeba tam jsou jiný plány, nicméně jsem zvědavý s tím prostě vyleze Sparta. No. Já si myslím, že musí vylít ze stoperem, protože Kamenovič zřejmě skončí a zůstane ti Serencen, Kukučka, Panák, Čerůstku asi prodloužíš, Vítík, Vedra. Já bych ještě teda koukal po stoperovi. Ještě Jarin. Dobře, ten hrál wingbacka, víme. OK, může to hrát Rineš, může to hrát Heyer, ale nehrál špatně. Tu chemii s Haraslínem tam prostě měli jednoduše. Zaměřil by se na stopera. A ještě dneska potvrzený Fortelný hostování v Olomouci a Drchal nejspíš zamíří do Jablonce. Taky hostování. Co tam, Jablonec tam normálně teďka začíná tvořit takový malý Galaktikos, co bylo dřív, ne? Co tam jako všechno směřuje do Jablonce, ještě ne teďka, jak si říkal, toho Traorého. Tam se nějak... Tam bude do Plzně, ale... Tam, no jasně, no, ale tam se nějak jako se snaží zbrojit, no. Je vidět, že tam ta spokojenost samozřejmě, která potom vypramenila i samozřejmě k odvolání trenéra, takže tam ta spokojenost teda rozhodně není a je vidět, že pan Pelta se s tím snaží něco udělat. Nevím, jestli jako Galaktikos, Čanturišvili, Allegi, Náprstek a Slávik jsou jako ty členové Galaktikos, který tam byli kdysi. Malý Galaktikos, no. Menší Galaktikos. Prostě je tam prostě nějaký tok lidí, jo, do klubu. No. Dobře, dobře. Zájem je o Poledara ještě ve Blonci, o Peťu Hronka, Tetour prodloužil v Baníku, jo, toho padlo. Hronka, no. Chtěli by Rineše, nemyslím si, že Rineš by měl odejít na hostování, čeká mu, že si uhraje místo v kádru, Drchal se povede a ještě Šen teda je podepsaný. Jablonci.
mladý rychlonohej z Varnsdorfu. Ten Alege třeba musím říct, že na mě samozřejmě taky udělal dojem, ať už teda v zápase, který jsem viděl v průběhu sezóny, anebo i teďka, když jsme viděli tu baráž, je jako zajímavý. Tohoto si myslím, že jako není vůbec špatný kauf. Souhlas? Uvidíme ještě, jestli některý hráči půjdou z Vyškova. Já jsem tak nějak čekal, že možná právě do Zlína třeba by mohli jít takhle, což se teda pan, zatím... Pan Kanakimana? No, to se úplně zatím jako neukázalo. Zlín samozřejmě teďka řeší i trošku jiný trable, kde skončila banka Trinity. Jo? A ta podle mě... A Klimax. A ta podle mě jde do hokeje, takže vyměnila fotbal za hokej. A Zlín musí začít hledat partnera. No? Dobře, takže ty mi dáváš takovýhle jako úkoly. Přešel tu na Zlín. Skončila smlouva. Dostálovi, Simerskýmu, Jeřábkovi, Procházkovi, Hlinkovi, Hrubýmu, Janeckýmu, Kozákovi, Silnýmu, Balejovi a Rajtrovi. Někdo možná zůstane? Pan Vrba. OK, to jsem nemenoval, ale bude tam jako solidní průvan, si myslím. Zrovna jako... Čanturišvili, musím říct, ty sezóny dřív, ale to nedal se asi označit jako produktivní křídlo, protože on v těch jako číslech na to, že hrál tu ofenzivnější pozici, tak byl vždycky docela jako bídnej teda, ale tyhle ty poslední dvě sezóny si myslím, že OK, už to mělo prostě nějaký parametry a nějaký góly dal i na ně nahrál. Myslím si, že jako Zlín jako hodně brzy, že v tuhle tu chvíli právě odchází. Myslím si, že s tím jako dost počítali, že ho tam zase budou mít. Nahradit ho i vzhledem k tomu, že si myslím, že tam jako nemají úplně finance na to, aby si mohli vyskakovat. To nebude lehký a i jak jsi zmiňoval třeba Hrubý, že odešel, ten ukázal v tom zápase, že on je ten ještě hráč. Ještě neodešel, ale asi odjde. Já si myslím, že jsem ji slyšel kam. Ale že on je prostě ten hráč, který jako dokáže tam něco udělat a na něm i to málo fotbalového, co ve Zlíně jako bylo, kde si myslím, že to jako většinou ty zápasy umlátili prostě. Jo? Ve skupině o záchranu byl jako výrazný. Jo. Robert Hrubý. Ale že to jako umlátili. Teď si nemůžu vzpomenout. Nemůžeš si vzpomenout. Ale myslím si, že teda ve Zlíně pokračovat nebude, abych to takhle uzavřel. Tak ty dva hráči si myslím, že jsou jako pro ně velká ztráta. No a velká ztráta může být i odchod Slončíka, o kterýho je zájem v těch nejlepších českých klubech. Který? No Slavia, Sparta a Plzeň, který si můžou dovolit. Možná i Baník by ho třeba chtěl, ale nevím, jestli je schopný vysolit tolik, co Slavia a Sparta. No tak to je jako to koupit a nechat, nebo koupit a někam poslat. No, jasně. Protože jako ještě asi si myslím, že by pro něj bylo blbý, kdyby zůstal v kádru a prostě nezbíral by ty minuty. Určitě, musí hrát, souhlasím naprosto s Pavlem Vrbou. Plzeň, to zatím jenom propouští hráče, skončili Čermák, Kaša a Káčer, všichni podepsali Dunajskou Středu. Vašek Pilař se vrátil do Hradce, ten začal s fotbalem, Matěj Hybš šel na Bohemku, 2,5 roku smlouva, přijde nejspíš i Bratraure a pak se vrátili kluci z hostování, nebo vrátěj se. 2,5 roku, rok a půl ne? 2,5 myslím. Prosinec? 25? 25. Jo. No. Hranáč, Kuželuch, Šulc a jak to bude s Čihákem, to nevím. Kdo se mi líbí, jak přemýšlí na přestupáku, tak je Baník. Už se mi to líbilo minulou sezónu, to si úplně nesedlo, ale teďko to má pro mě hlavu a patu. Jestli přijde Markovič, vytvoří tlak na Letáčka a Rubího, budou mít tři velmi perspektivní mladí brankáře. Na stopera by chtěli Vlčka, ale nejspíš přijde ze Slovenska, ze Skalice Blažek. O Rigovi už jsem mluvil, střední záložník. Na kraji přišel Tanko z Vandějáku, se ti hrozně líbil. Prezentovali ho jako křídlo, takže asi křídlo. Na druhou stranu Everton. Chtěli by Kadua. Jako, těším se na Evertona, aby zase chytil ten svůj lauf, protože mě to jako fakt bavilo ty zápasy, když hrál a měl asi pro něj trošku smůlu, že když byl rozjetej, tak přišlo to zranění a pak už se do toho prostě nedostal. No. A svolení od Hradce má k přípravě v Ostravě Filip Kubala. Pro mě vlastně překvapení, že by si
to mohl Baník dovolit, tady ten transfer. Na druhou stranu jim poslali Ondřeje Šašinku, který ale ve Slovácku byl hodně negoulovej, hodně neproduktivní, takže čekám, že Baník by musel ještě hodně, hodně doplácet, ale jsou tu mladí kluci, hladoví kluci, Everton už není nejmladší, ale prakticky rok stál, rok nehrál, má to v sobě, je to tam. Kdyby se povedlo udržet i Kadua, který je kmenovým hráčem v Plzně, tak mít na kraji Kadu Everton, hráli spolu v Pardubicích, znají se Brazilci, byli by spolu, to je taky dobrá myšlenka. Takže já mám jako z Baníku hodně dobrý dojem. A ty prachy, který utržejí za Tyžanyho, by mohli velmi chytře a dobře investovat. Jenom si říkám, jako vlastně proč další stoper, no. Ten Blažek. Když máš Friedricha, Bitryho, Svozila, Hříhu, Měkotu, Lišku, Pojezdnýho, Chlumecký se ti vrátí na hostování a budeš mít Blažka. Není to příliš? No, Chlumecký tam nevím, jestli bude pokračovat. Jsem zvědavej teda. Ale jo, tak jako Baník mi přijde, že tyhle ty tahy takhle vypadají dobře. Jak to bude fungovat na hřišti, to je samozřejmě věc druhá, ale no, já si myslím, že stížení fakt pro ně bylo jako podepsat Dana Tetoura, protože u něj jsme viděli, že když on hrál, tak tam prostě dokázal tomu týmu dát nějakou nadstavbu. Byl zraněný docela dlouho, takže to, že vlastně teďka jako měl konec smlouvy a Baník ještě jako dokázal ulovit na rok, tak to si myslím, že je pro ně jako velmi dobrá zpráva. A potom, jak říkáš, i tyhle ty příchody, jak třeba Everton a další, tak když jim to bude prostě šlapat trošku na hřišti, tak tyhle ty hráči jsou něčím výjimečný a dokážou potom jim prostě dělat body. No. Jako Kaloč, Tetou, Redigo nebo Sheen, to je zajímavý střed zálohy. Bavilo by mě se na ně dívat. Nemyslel hrát s nima? Určitě ne. Liberec, mluvil si o Bačkovským, Prepsel potvrzený, Horský potvrzený, Ola Tunži koupený, Kulenovič, o něm se moc nevědělo, Tupta, taky uplatněná obce. No, s otazníkem je setrvání Valenty, nebo Plechatýho, o kterém jsi ty mluvil. Řeší se návrat Matěje Chaluše na stadion Unise, kde to moc dobře zná. Liberec má, řekněme, na jeho poměry celkem hotový kádr. Už teďko na začátku přípravy. Nebývá to zvykem? To smrdí průšvihem. Ne, to ne. Ale je na čem stavět. Je na čem stavět. Bohemka, Hybš, Beran, zmiňovali jsme. Drchal, no, ten půjde do Jablonce. Jak vidíte oslabení pro Bohemku? Čiže to je Puškáč, to se samozřejmě... Puškáč, Necit nejspíš, no. Prekop, Novák, Mužík, Matoušek, Hála. Asi v pohodě. V pohodě? Jako podle mě byl fakt jako důležitý v tom, že on je takovej jako živelný, důrazný, tu rychlost tam má, ale jakože by úplně teďka, když tam jako nebude pokračovat, si řekli, tak to je blbý, musíme něco začít jako honem řešit, to v té situaci podle mě nejsou. Bolka, tam taky hodně odchodů zatím, Milan Škoda, Jirka Skalák nejspíš skončej, darmo vzal na něj uplatní obci Pardubky. Na něj mám teda velmi dobrý informace. Super. Že je fakt jako zajímavý. Tak on už to měl v Opavě, no. Akorát Bolce to prostě nesedlo si. A skončili, dejme tomu, tři pravý wingbeci. Ekpaj Tomič, Suchomel. Suchomel umí i zleva. Ale v tuhle tu chvíli nevidím v kádru Bohemky nikoho napravo. Protože i Látal si má hrát angažmá. Takže tam bude obrovská... Boleslavy, promiň. Takže Boleslavy budou... hodně hledat krajní hráče. Zůstal jen tam akorát Fulnek. Pokud nechtějí někoho přeškolit na wingbacka. A hodně štěstí, no, s tím materiálem, který tam teď je, to jsou všechno ofenzivní hráči, to podle mě nepůjde úplně. Slovácko. Zatím nic, úplně extra. Olomouc, ta se do toho vrhla a je relativně komplet, bych řekl. Hodně golmanů, přišel Křišťál. Je hlava trucuje, nechce ho pustit. To je trochu jako paralýza, ne? Že jako chtějí držet, dokud mu neskončí smlouva, když už je všechno dohodnutý a jde o 11 dnů. Blbost, ne? Zbytečný šprajc. Jo, jak říkáš, to je jako jenom ten šprajc. Matys na stopera, furtelný prodloužený hostování o rok. Lukáš Juliš, návrat ztraceného syna. Sparty v Ibize. Zpět na Andrew Stadion. 2 roky tam, myslím, že nebyl.
byla to pro něj jediná volba v Čechách, kromě Sparty. A jsem na něj zvědavej. Ale jako zachytila, podle mě to jako doplnil dobře, no. Uvidíme samozřejmě, v jakým přijede rozpoložení. Já jsem ho neviděl hrát, teda on toho tolik asi neodehrál, ale myslím si, že se do toho rychle zapadne, známý prostředí. Navíc si myslím, že u něj i bude jako velká motivace. Jo. A i tím, že máš jako na co vzpomínat, že tam se ti dařilo, tak by to mohlo fungovat, no. Muritela, Nigériec, který je na hostování v Olomouci, 188 cm. Uvidíme, co přinese, jestli si uhraje ještě svoje angažmá. Do bolky jsme řekli, šel ze Sigmy Poulolo. Ano, ano, Poulolo na stopera. Máš pravdu. A co se týká Hradce, zmínil se Mašek Pilář, hezký představení a dobrá práce od Hradce, od Otroků. A možná už to taky je teďko venku, ale všechno směřuje k tomu, že by Otroci měli podepsat i Láďu Krejčího staršího. Tam to vypadalo nejdřív, že by to právě mohla být Boleslav, která by ho ulovila, ale jak říká David, možná už je to venku, tak to vypadá, že Láďa Krejčí starší půjde do Hradce a obecně bych chtěl Hradec pochválit za to, jak teďka v podstatě se snaží vytěžit fakt jako maximum z toho, že budou mít nový stadion, který se teda bohužel pro ně asi nestihne od toho prvního kola, vypadá to, že nejspíš možná od třetího, ne? Jo. No, takže se to snaží jako vytěžit na maximum, to znamená, že i ta komunikace, která jde směrem k fanouškům, aby klidně některý ty fandy, který se třeba úplně jako na ten stadion tolikrát nepodívali, tak aby přišli, spolupracují právě na tom kontentu s firmou Tuscor, která jim pomáhá právě vytvářet tahle ta videa, který si myslím, že jako hodně rezonují v tom fotbalovém prostředí na těch sítích, ať už Instagram nebo třeba Twitter. Takže tohle to si myslím, že je dobrý krok a fakt jako za prvý se těším, až do Hradce se pojedu podívat na ten stadion. Jo, budu jeden z těch právě, který oni jako přilákají. Hele, Čumendo, pojď se podívat, jak to tady vypadá. A věřím, že to bude... Hlavně musíš ochutnat jejich klobásu. Jo, klobáska tak, menty, no. Samozřejmě. Pár taky... od Hradce budeš. Takže já se jako na to těším a věřím tomu, že to bude jako další motivace možná pro nějaký kluby, který třeba váhají nad tím, jestli postavit nový stadion nebo udělat nějakou jako větší reko. Jako, já si myslím, že pro hráče to bude jako obrovský jako lákadlo a no, vábydlo. Teď to asi vidíme, já si myslím, že i jako Láďa Krejčí to pro něj taky jako bylo do jistý míry, si myslím, jako velký faktor na to, jestli do toho Hradce půjde. Ibrahim Traore dostal povolení k přípravě s FC Viktoria Plzeň, přestup hráče se v tuto chvíli finalizuje. Z AC Sparta přichází pod výloběž Ladislav Krejčí. Krejdo, vítej, ať se ti u nás daří, twitterový účet Hradce. Příprava z Plzní začala pod vedením Miroslava Koupka, je už v ní i Ibrahim Traore. Hrnáč, o kterém jsem mluvil, bude z Plzní, ale teďko je na Euru. Luděk Pernice je zraněný, Čihák taky, který byl na hostování v Hradci. U něj jsem přesně nevěděl, jaké tam jsou podmínky, tak začne přípravu s Západočechama. To jsou nějaký tři největší aktuality. Filip Horský, o tom jsme mluvili. To je vyřešený. Filip Blažek, hotovo, Baník. Filip Kuba na fuce v dresu Baníčku. No, už jsi dlouhej. Robert Hrubý do Bohemky. Jo, no, se omlouvám. Vojta Povejšel teďko tady píše. Jo, jo, to, tak to jsem právě, že si nějak nemohl vzpomenout. Jo. Jestli ještě něco máš, tak povídej, protože já to teďko scrolluju tady. No, protože může se dostat u toho Roberta, no, tak podle mě dobrý kauf, jak říkám, ukázali ve Zlíně, který za mě nehrál úplně extra kombinační fotbal, že on to prostě v sobě má. Navíc jsem ho teda poznal právě v Jablonci a fakt je to hráč, který chce vždycky míč a hlavně má takovou tu myšlenku do té kombinace. Že to má prostě v hlavě, v sobě je vidět, že je to fakt jako takový typický středák. A v Bohemce tím pádem bude Pepa Jindříšek, no vždycky. Jánoš. Michal Beran. Beran, Hrubý. A ještě někdo? Čermák, ten skončil, ale ten byl pak zraněný. Ještě se ti podívám klidně do mých notiček. To už si myslím, že už tam toho... A Morávek? Honza Morávek. Jo. Dostal nový kraj, Hybškovařík kraj, Hulka, Vondra, Schejbal, stopeři, Petrák ještě může alternovat na šestce, ale
Jaroslav Zelený ho zatáhnul na stopera, kde bude ještě Křepka, Kestl a Kadlec. Kestl taky může dát wingbacka. Jo, Bohemka to má dobře poskládaný. Ještě možná budou cílet na útočníka a na brankáře. Jedlička začal v Plzni. Přípravu. No těším se, protože těch přestupů bude samozřejmě každý den víc a víc přibývat, ale myslím si, že to není první ani poslední díl o přestupech. To byla taková ta první vlna před tou přípravou. Jo. A uvidíme, já samozřejmě, jak jsem říkal, jsem jako nejvíc teďka přirozeně zvědavý na Spartu, protože ta toho ještě tolik jako neodkryla. Ale tam je to samozřejmě navázaný na to, kdo odejde. My jsme iniciovali Čváňu, já jsem tady říkal, že si myslím, že i Láďa Krejčí mladší, kdyby přišla nějaká zajímavá nabídka, tak podle mě by o tom uvažoval nebo spíš by přestoupil, ale jako potkat se teďka, aby jako Sparta se potkala s nějakým klubem v tom, jak on moc je jako důležitý hráč pro Spartu, oni si ho nějak ohodnotějí a teďka ten zájemce, aby měl jako stejnou vidinu, to si myslím, že nebude úplně jako jednoduchý, jo. Aby se tam ty dvě strany potkaly. Fakt jako nevím. Ani nevím vlastně do jaký ligy bych si tak jako řekl, kde bych si měl vybrat, kam bych dal Láďu Krejčího, mladšího. On říkal, že jeho snem je samozřejmě Anglie, Německo. Zaslechl jsem nějaký zájem z Holandska, Feyenoord, možná agent Hansko nějakým způsobem zafungoval, ale to by mi dávalo smysl. Holandská liga taková jako dobrá přestupní, bude rychlejší, bude ofenzivnější, může tam dát ještě víc gólu hlavou klidně. Prodali středního záložníka, Kukčio, může zahrát i stopera. David Hansko taky třeba může klidně jako odejít teď nebo za rok, ještě udělat nějaký jako jeden velký přestup. Takže můžeš to Krejčím zalepit jak v záloze, tak i ve obraně. Proč ne? Jinak koukám na Jalunec a ještě nic. Tak Martin uvidíme. Bergman odpočívá. Má to nabitý. Jo. No dobře, tak to asi můžeme ukončit. Jestli tam ještě něco nemáš, nemám. Tak já jsem se asi vystřílel. Poslední message, co asi řekneme, nezapomeňte teda ještě na soutěž. Jak říkám, ta šance je veliká. Nicméně my samozřejmě další díl budeme mít review těch dvou, vlastně tří zápasů i s Černou Horou, kde hraje Ačko. Tak fanděte našim reprezentacím na všech možných stadionech, protože si myslím, že to budou potřebovat a já se na to teda fakt těším a samozřejmě kluci Lvíčata hrajou pro ně, pro jejich kariéry velmi důležitý turnaj, tak držíme palce. Určitě, ať se daří kluci, zvládněte to, odehrajte to se ctí a pobavte nás. Jo. A hlavně držte jako tým, jo. Může se stát, že třeba někdo nebude hrát, tak potom dostane čuchnout v tom dalším zápase, tak hlavně dobrý mindset. Ty to znáš, jaký to je nehrát třeba. Znám. Akorát v Gruzii nepotřebují tu deku. Je tam krásný počasí, koukali jsme na to, ale bohužel tam nejedem. Tady je teda větší teplo. Jo. Dobře, vidíme se spolu příští týden, my už jsme týzovali, co tam taky z nějaký části bude a hlavně věříme, že to bude jako veselý díl, protože klukům se bude dařit. Bylo by to fajn. Díky za pozornost. Mějte se hezky. Ahoj. Čau zase za týden.